klasické východočeské motokrosové baště v Třemošnici nedaleko Čáslavy vyvrcholil poslední zářijovou neděli čtyřdílný seriál Inter mistrovství České republiky v motokrosu CAMS ve třídách 65, 85, MX2 Junior a Open. Závodu pod záštitou Českomoravské asociace motocyklového sportu, dříve ČSMS, dnes nově CAMS, se rozdávaly poslední body šampionátu, ale také zajímavé ceny a nemalé finanční prémie za celkové umístění v seriálu. Závodiště Kubíkovy Duby přivítalo finálový závod, když seriál začal v květnu v Letči nad Sázavou a pokračoval o měsíc později v Opatově na Svitavsku a v úvodu září na rychlé trati s množstvím velkých skoků ve Vícenicích u Moravských Budějovic na Třebíčsku. Zatímco v loni závod v Třemošnici opanovala odpoledne velmi hustá mlha, letos bylo počasí poměrně pěkné a příjemné. Podobně jako v předchozích dílech absolvovali jezdci všech tříd dvě samostatně bodované jízdy. Vítěz si pak připsal vždy 25 bodů. Promotér sice nabízel jezdcům nulové startovné, nicméně přesto nijak rekordní množství jezdců nedorazilo. Kvalita ale nechyběla, a tak diváci viděli kvalitní souboje. Poslední závod v Třemošnici se nakonec odjel za slunečného počasí a dle očekávání nepřinesl žádné výrazné změny v pořadí celého seriálu. Honzo, poslední závod seriálu, takže vlastně i čas na hodnocení. Já myslím, že seriál čtyřdílný byl velmi kvalitní. Myslím si, že nám přálo počasí, dneska zvlášť, oproti tomu, co jsme tady prožili loni před rokem v Třemošnici, dneska nádherné počasí. Velmi kvalitní pořadatelé. Začnu květnovým závodem v Letči nad Sázavou, poté v červnu Opatov. Po takové té prázdninové přestávce začátkem září Vícenice nedaleko Moravských Budějovic a dneska Třemošnice, kvalitní pořadatelé, vynikající tratě, ať už to do vedení, co do přípravy povrchu, takže na pořadatelé jsme v této republice hrdí, tady je tradice motokrosu od 50. let. Trošku zklamání, poslední dva závody jezdecká účast, přece jenom 70-80 závodníků není tak moc, ale vnímám, že je konec sezóny, že to je velmi drahý a náročný sport na techniku, na finance, takže asi se s tím bude muset do budoucna smířit. Myslím si, že i myšlenka spojit závody dětí a těch jejich vzorů dospěláků se ujala. My jsme loni dělali závody pro děti odděleně od těch dospělých. Dneska jsem rád, že vlastně jezdci 3D 65 kubických centimetrů 85, děcka od těch 4, 5 do 14 let, mohou nejenom závodit, ale mohou se pak v době volna ve stejný den podívat na ty svoje vzory. Jirka Čepelák, mladý Špičák a další jezdci, cizinci. Takže to si myslím, že je hodně dobrá myšlenka, u té bychom chtěli zůstat. No a snad jenom počet závodů by mohl být větší, přece jenom 4 závody, není to optimální z hlediska počítání bodů. No ale snad se i v příštím roce tyto věci budou moct napravit a na závěr bych řekl, že mám velkou radost z nového projektu, který připravuje sportovní autorita Českomoravská asociace motocyklového sportu pod vedením pana Abrahama se státním podnikem České republiky, kde jsme si řekli, že je potřeba trošičku vychovávat motoristické příznivce i samotné závodníky. Vyhlásili jsme takové desatero motocyklisty, jak se má chovat v přírodě i tady na závodištích. Hlavní myšlenkou toho projektu Lesy nejsou trati ani závodištěm je, aby se tyto sporty provozovaly spíš v těch krásných areálech, které máme k dispozici v této republice a abychom neničili životní prostředí. Takže tolik krátké zhodnocení. Já bych ještě na závěr pozval všechny na slavnostní vyhlášení výsledku intermistrovství České republiky motokrosu, které proběhne 3. listopadový víkend, 23. listopadu v sobotu. Už po druhé budeme hosty ve Zdislavicích, nedaleko Vlažimi. Bude tam taková lidová veselice a předání cen všem třídám.
včetně motocyklu, včetně nějakých finančních odměn, takže tam uvidíte všechny ty jezdce 3D 65 kubických centimetrů, 85 juniory, MX2, 3D Open. No a poděkování vám, médiím, novinářům, fotografům, kameramanům, za to, že nám pomáháte propagovat tento krásný sport na veřejnosti. Ve třídě 65 kubických centimetrů byl nejrychlejší Radim Kraus, který zvítězil s 52 body před druhým Janem Wagenknechtem a třetím Adamem Duškem. Vítěz si tak zároveň stal celkovým vítězem. Inter Motocross 2013. Radime, patří ti titul mistra, ale musí to samozřejmě potvrdit až samotné vyhlášení. Vidíme, že jste stále věrní motokrosu. Jezdíte na víc závodů, nebo je to mimořádný, že jedete na závod? Já celou sezonu a skoro na každý závod. Já všechny pana Juřičky, že jo, závody. A zrovna včera jsem byl ještě na mistrovství republiky Sajde v Mohelnici a jinak jezdím skoro každou sobotu, neděli jsem na závodech. Takže vás to prostě těch mnoho desítek let neopustilo? No, neopustilo mě to, no a tak... Za první mám kamarádu hodně, že jo, kde, s kterými jsme jezdili, jezdíme Jarda Faltu, jezdí Baborovské, Churavej, že jo, a tady tito, takže furt jsme ve styku. No. No a co říkáte vlastně, vy jste něco při vítání závodníků naznačil, že vy jste jezdili v mnohem větší třeba délky závodu a vydrželi jste až do konce a že teďka někteří prostě po 15 minutách odpadnou. No to je pravda, protože dneska se jede, že jo, v 25-30 minut nejvíc, my jsme jezdili 45 minut plus dvě kola, no a já když se dívám na tréninky těch kluků, nebo když přijedu na tréninky, tak oni jedou tak 4 kola, odpočnou si a to jim nic nedává, poněvadž tomu člověku to dá, já třeba když jsem trénoval kluky, tak jsem nejezdil 20 minut a dával jsem jim hned 40 minut a tak, protože čím víc trénuje, až ta únava přijde do toho těla, protože za 15 minut se člověk ne, když je teda vyjete a trénované, tak teprve po 15 minutách by mu to něco mělo dávat, ale tak na tu krátkou vzdálenost absolutně mu to nic nedá. Máte jako zkušený nějaké rady třeba úplně počínajícím adeptům? Teď je ohromná výhoda, že ty kluci i holky můžou začínat, když jim ani není 10 let, což dřív asi nebylo. To dřív nebylo, no, co bych jim řekl, že jo, oni mají všechno vlastně, oni mají všechno, akorát by potřebovali dělat, trénovat, jezdit, což to nevidím. A další chyba je, že oni jedou na trénink a oni odjedou dvě rozjížky, nebo jednu rozjížku, mění o pneumatiku a tady toto je úplně zbytečné. Nebo rovna tratě, jak se tady třeba, nebo já když jsem jezdil k Honzovi Šeflovýmu nebo Štikovi do Dalečina, jak jsem mu vždycky říkal, on to měl tam tak srovnaný, že by mohl zbudit Frantu Šťastnýho, aby mohl jezdit, ten by tam mohl jezdit závody. Jo, ale když potom se přijede ven do Finska, do Švédska, na rozvitý tratě, poněvadž ve Švédsku třeba je to, nebo ve Finsku, v Hyvinge konkrétně, to by první kolo jak dálnice, druhý kolo už nevíte, kde projet a konec závodu už se tam nedá jet, když nemá fyzičku. No a tam jsou právě ty výsledky potom znát. Souboje i o vedení, protože Poláci tu chtějí se vyrovnat. Předtím
Pane starosto, motokros je asi v Třemošnici jedna z mála takových nabídek pro diváky a taková atraktivní hned. Samozřejmě, že motokros výrazným způsobem zviditelňuje Třemošnici a je to velká propagace a prestiž města Třemošnice, takže i my ze strany města se snažíme AMK pomáhat a nějakým způsobem, jak materiálně, tak finančně podporovat. A já myslím, že i ve skromných podmínkách připravili dnes trať velmi pěkně, protože závodníci jenom chválí, nepráží se, není bahno, počasí zajistili pěkný. Když to porovnám s loňským rokem, když jsme neviděli z tribuny dolů, tak dneska nám přálo počasí a samozřejmě členové AMK tady odvedli, řeknu, vynikající práci, protože si myslím, že trať je ve vynikajícím stavu, ani po těch čtyřech závodech není na ní vidět nějaký výrazný poškození, takže je potřeba všem automotoklubu jenom poděkovat za odvedenou práci. Akorát jsem zaslechl něco, že někteří ekologové nepochopili heslo, aby se nezávodilo v lese, ale na závodištích, a že tady ekologové nechtějí, aby se závodilo ani zde. To je právě problém perspektivy tohoto závodiště, protože v podstatě částečně zasahuje do chráněné krajinné oblasti železné hory, takže kluci musí žádat každých 5 let a myslím, že teď to bude na 10 let o výjimku, že se tady může konat, ale v současné době bych řekl, že už je to mírnější, protože dostali i povolení, že se může trénovat každou středu, dřív mohli trénovat jednu středu v měsíci, od letošního roku je povolen trénink každou středu, takže kakao na Savrky už se koná, jako bych řekl, nebo chová, dá se jí vstřícnějc, než do posud se chovalo ministerstvo životního prostředí. 29. pozice ve třídě 85 kubických centimetrů si dvěma jasnými vítězstvími na své konto připsal 50 bodů Polák Gabriel Četnický. Výborný Jakub Terešák, vicemistr světa, se pak musel spokojit s druhým místem. Pro třetí místo si dojel slovenský jezdec Pavol Repčák, který si připsal 43 bodů. Ukázat slávu, která vám dneska patří. Tady už zaznělo teda motocross v příštím roce, takže i přes složitou situaci je v řešení a v plánech to, že zase bude sám pořádat seriál motocrossů i dalších závodů motocyklových. My se o tom samozřejmě bavíme v divizi motocross, když jsem členem, a měli jsme nedávno při závodu ve Vicejincích setkání i s panem Abrahamem, prezidentem té nové federace. Řekli jsme si, že vlastně po sezóně, po tomto posledním závodě zhodnotíme situaci a náznaky jsou, že by se mělo pokračovat. Samozřejmě není to příjemná situace, když jsou tady dvě federace a trošičku místo spolupráce tam řeší antagonistické rozpory, a doufám, že i toto se pomíne. Jsme maličký sport a věřím, že každá koruna, každý pořadel, každá myšlenka je dobrá. Takže myslím si, že v tom pokračovat budeme a ten model bude představen oficiálně právě v těch Zislavicích v listopadu tohoto roku. V podstatě na tom získávají především závodníci, protože mají podstatně větší výběr závodů, akorát, že zase asi se nelze zúčastnit všech. Je to tak, každou sobotu, neděli mohou dneska jezdit nejenom národní šampionáty, krajské přebory, závody různých kapů. Nevím, jestli je to zrovna vhodné, protože ne všechno se děje podle řádů a pravidel, ale věřím, že na té nejvyšší úrovni mezi těma dvěma federacemi dojde k nějakému konsenzu a dohodám, a že to bude ku prospěchu naší reprezentace, našich mladých závodníků, že vlastně ti kluci dostanou dobrý základ a budou dobře reprezentovat český motocross na minimálně evropské úrovni. Pokud jde ještě o tu akci Lesy nejsou závodištěm, jaké to má ohlasy první? Já myslím, že to musí všichni chválit.
Překvapivě dobré. Chvilku to bylo takové s úsměvem, ale když jsme si vysvětlili ty podmínky, že vlastně chceme pomoct neničit životní prostředí, ale nejde jenom o lesy. Jde také o to prostředí tady na závodišti, kde bychom se byli chovat ekologicky. Vylevání oleju, odhazování odpadků, umělých hmot. I po lesích je samozřejmě nepříjemné, když jdete na houby a najednou kolem vás pojede motorkář na enduro, což je hodně moderní dneska. Myslím si, že ty areály dneska mají hodně dobré zázemí. Ve spoustě areálu je umožněno celotýdenní trénování, nebo v určité dny se můžete trénovat. Je tady hodně závodů, takže jestliže chceme trošku v této republice uspět, tak určitě takovýto projekt je dobrý. Ještě jednou poděkování Lesům České republiky za to, že investovali svoje prostředky do tohoto sportu a my se jim to budeme snažit vrátit touto cestou. Takže děkuji vám a hezký pobyt tady v Třemoštici. Titul. Letos jsou to velké motorky a třetí místo. Jaký je mezi tím rozdíl? Jaký byl titul loni a třetí místo letos? No tak loni to bylo takový lepší, že to byli junioři. No ale letos to jsou jako dospěláci, takže to je takový těžší o něco. Pocity z dnešního závodu v Třemošnici? No tak jako na ten zdravotní stav to bylo docela dobrý. Je pravda, že si lečíš a dolečíš snad kotník pro závod poslední v Kremolině a letošní ADAC pro tebe? No tak jako z začátku to taky nebylo nic moc, ale pak když jsem se jako začínal kvalifikovat rovnou ze skupiny a když jsem ujel nějaký body, tak to byl jako úspěch pro mě. Jirko, poslední závod šampionátu je minulosti, můžeme hodnotit. Jestli budeme hodnotit ten dnešní závod, tak ten byl perfektní. Myslím si, že trať připravená, pořadatel na výši, všechno. Co se týká ostatních závodů, tak bohužel letos v České republice všechny závody komplet poznamenaný malou účastí závodníků, ale kdo najde recept, tak myslím, že bude nejšťastnější člověk v motokrosu. Asi je to o tom, že těch závodů je příliš mnoho a ti závodníci prostě se nerozkrájí, aby byli všude. Je to tak, je to bohužel tím, že se v této republice trpí různý kapy a různý takový ty malý závody, kam závodníci jezdí radši, protože tam jsou pro ně připravený hodně lákavý ceny, nedodržují se žádný pravidla, možná to je třeba tahne, nevím, ale jestliže mají šanci za závodit si tady s Čepou, s Milanem Špičákem a s ostatními jezdci, kteří jsou na hodně vysoké úrovni a radši dají přednost tomu, že jedou na nějakých jiných závodech menších, kde sice jsou na bedně, ale nehodnotný závody. Nevím, co by ty kluci chtěli. Na druhou stranu je tady ještě jeden veliký seriál, největší konkurent. V podstatě díky Camsu Autoklub konečně začal fungovat a začíná se snažit, co roky nedělal. To je pravda, že Cams Autoklub malinko rozhýbal, ale ono to bylo jenom tak v té loňské sezóně, kde se ukázal Autoklub tak, jak by to dělat měl, ale letos co jim co říkají kluci, tak už to zase není až tak růžový, takže uvidíme, jak to do budoucna bude.
Myslím si, že obrovskou přínosem a i v podstatě pro promotéra je spolupráce s Lesy České republiky a veliká akce na propagaci, aby se nezávodilo prostě kdekoliv se komukoliv zamane. Tak to považuji za hodně zdařilej projekt, jak ze strany Lesů, tak ze strany promotérské organizace Forsage, která vlastně tenhle ten projekt dotáhla do konce, a pokud to se podaří naplnit vrchovatou měrou, tak to bude záměr skutečně hodný následování. Zrovna tady v Třemošnici je trošku smůla, že někteří ekologové to nepochopili a zakazují závodit i tady na trati. I když už je to prý vyřešeno. Je to vyřešeno, ono bohužel tady, nebo nevím jestli bohužel, ale tak přírodu musíme chránit, to je určitě bez zesporu, ale tohle je navíc chráněná krajinná oblast Železné hory, takže tím je to malinko stížený, ale k té dohodě už došlo. Mezi pořadateli a mezi ochránci přírody mám dojem, že už jsou v nějaké symbioze. Milane, gratulujeme, já myslím, že Třemošnice ti vyšly úplně super. Děkuji, Třemošnice, tady dneska se mě závodilo výborně, všecko šlapalo, motorka fungovala úplně famózně, takže neměl jsem sebe menší problém na trati. Dneska to vyšlo, 2x1, kvalifikace taky první místo, akorát v tom celkovém šampionátu chybí mi ta jedna rozdíška Sopatová, kdy jsem si zlomil tu loketní kost a prostě podepsalo se to na tom celkovém šampionátu, že v obou to nevyšlo, no, druhý místo. Ve třídě MX2 Junior měl Martin Krč usnadněnou roli, když jeden z jeho velkých soupeřů, Filip Podmol, přijel z horního újezdu se zraněnou nohou a skončil pak až na 9. místě. Druhý dojel Slovák Denis Poláš a třetí Dominik Hůla. Pan Severín, Míla Halm a starosta města Třemošnice předávají klukům ceny. No Martine, protože nerad jezdíš první, tak ti patří červená tabulka s číslem 1 pro nejlepšího jezdce průběžného pořadí a po dnešním závodě i pro nejlepšího jezdce v konečném pořadí. Celkové výsledky třídy MX2 byly ryze českou záležitostí, když žádného přemožitele nenašel Milan Špičák, který zvítězil v obou jízdách a k dobru si připsal 4 bonusové body. Druhý skončil nadějný junior Krč a třetí příčku obsadil Rudolf Vešta. Petře, jak se vyvíjel z tvého hlediska první závod v Třemošnici? Tak odstartoval jsem jako dobře, byl jsem zatáčce asi třetí, nebo možná čtvrtý, třetí si myslím, ale pak nějak klukům jsem moc nestíhal, chvilku jsem držel tempo, ale začali mě tvrdnout docela ruce a odsouval jsem zpátky, ujeli mě a udržel jsem si 5. místo, teda cestu jako rád, ale chtěl jsem jít dopředu, no, nešlo to dneska to bylo bídný. To tvrdnutí rukou, čím to je, málo tréninku nebo prostě malé svaly? No svaly ne, to je to dost o psychice, že člověk jako by moc chce a drží tu motorku křičovitě a oni tvrdnou, no, takže je potřeba se uvolnit a jít dopředu. Ale tak v druhé jízdě to budeš chtít vrátit soupeřům a bednu zkusíš? A v druhé jízdě se pokusím to vylepšit a uvidíme, no, třeba to jde. Co říkáš na trať? Já myslím, že byla úplně ideálně připravená v ideálním stavu. Dneska trati je výborná, jako nepráží se a není ani jako blato, je to prostě i dož paráda. Spokojeno. Jak vlastně si vůbec vedeš celkově? Ještě můžeš se třeba
při posledním závodu sezóny posunout na nějaké lepší místečko celkově? Tak zatím jsem pátý, ale dopředu je tam jakoby teoretická, že by kluci nedojeli, že bych mohl být jakoby teoreticky třetí, ale to se asi nestane, takže pátý místo mi zůstane. Takže gratulujeme, já myslím, že u tebe je v týmu velká spokojenost po první jízdě v Třemošnici. Jo, tak spokojenost určitě. Jsem rád, že se mi to povedlo hned takhle po té první jízdě, že se mohlo třeba něco stát a pak v té druhé taky, takže jsem rád, že se to povedlo hned. No a jsem šťastný, no. Loni FMX 2, letos v Openech, no, tak je to dobrý. No. No a můžeme upřesnit ještě, co se povedlo. Ty jsi vlastně stal už předčasně před poslední jízdou mistrem. Jo, jo, je to tak. No. Měl jsem před závodem, jsem měl 40 bodů náskok na Marka Sukupa. Ten teďko vyhrál, já jsem dojel třetí, takže mě stáhnul na 35, no a to už stačí, když může vyjet 26 maximálně. Tolik bodů se nerozdává. Chtěl jsi být i lepší, anebo prostě si jel na to třetí místo, že ti to stačí prostě a takticky nehnal ses dopředu? No tak já jsem měl pád přes 14 dní v Německu na Daku a narazil jsem si žebra. Takže jsem ani za ty dva týdny jsem nebyl ani jednou na tréninku a byl jsem minulý týden na Daku na závodech. Takže ty naražený žebra mi docela trápí, no tak jsem byl rád, že jsem to nějak objel. Jak se ti líbí trať? Já myslím, že byla úplně v ideálním stavu a že je to pěkná trať. Jo, jo, ráno to bylo i dobře nakropený, teď už teda, jak svítí sluníčko, jak to vysklo, ale furt nějaký koleje tam jsou a docela ani to není úplně tvrdý. Pokud zmíníš ten Adak, tak jak se ti daří v Německu? No, tak v Německu se mi docela dařilo, byl jsem i ve dvou jízdách, jsem skončil na stupní vítězů letos, dvakrát jsem byl třetí. Pak právě jsem měl ten výpadek, kdy jsem nejel ani jednu jízdu, ten předposlední závod, takže jsem se propadl ze 7. až na 12. místo, no a to jsem minulý týden udržel. První jízda v Třemošnici je minulosti, těsně ti unikla medaile, jak jsi spokojen? Tak jsem spokojený docela dost, hlavně, že jsem dojel, protože před 14 dníma jsem testoval tlumiče na Slovensku a upadl jsem nešťastnou náhodou, jsem si zlomil prostřední prst a odrazil ruku, takže s tím dneska závodím, tak mám takový handicap trošku, ale jak říkám, jsem rád, že jsem dojel, mohlo to být třetí místo a bylo to čtvrtý, to se nedá dělat, no, musíme pokračovat. Takže teď to bylo čtvrté místo, je před tvou poslední závod šampionátu. Jde ti ještě o zisk bronzu? Jde mi o zisk bronzu, zápasíme tady s Jirkou Čeplákem. Myslím si, že ještě na něj mám teď 6 bodů. Jo, uvidíme, no, bude to těžký, že Jirka je hodně rychlej a zkušený jezdec, takže budu se snažit, dám do toho všechno a uvidíme, jak to dopadne. Gratulujeme k vítězství, takže asi ti závod jsi spokojen. Jo, jsem spokojený a měl jsem docela dobrý start, rychle jsem se tam propletl na první místo a
zkoušel jsem se trhnout, což se mi podařilo a no, potom jsem si dokázal udržovat postup, malinko mě Jirka Čeplák potom sjížděl, ale udržel jsem si to, jsem spokojený. Ta trať v Třenošnici je zřejmě poměrně velmi pěkná a byla výborně připravena. Jo, pořadatelé si dali určitě práci a v některých úsecích je ještě furt ideální povrch, takže to je super. A mám tady tu trať mám rád, je rychlá, což mě svědčí, jsou tady nějaký dva skoky, tři takový větší a to mám taky rád. Takže skoky ti spíš vyhovují, třeba Vícenice tam těch skoků asi bylo, to byly lety přímo a bylo jich tam ještě víc. No, Vícenice byly superový, já mám rád skoky a dá se na nich něco získávat, takže... V královské třídě Open dominoval Marek Soukup, který stejně jako Špičák proměnil dva starty ve dvě vítězství a připsal si tak 51 bodů. Na druhém místě skončil loňský vítěz Petr Smitka se ztrátou 8 bodů na celkového vítěze Třemošnického závodu. Na třetím místě skončil Jiří Čepelák, který se po pádu nedokázal dotáhnout na úplné čelo závodu a na vítěze ztrácel 11 bodů. Motokrosaře nyní čeká ještě závěrečné vyhlášení vítězů seriálu, které se uskuteční před poslední listopadovou sobotu ve Zdislavicích nedaleko Vlašimi. Rozdělovat se zde budou zajímavé odměny. Například první tři jezdci 3D Open si rozdělí finanční prémie v celkové výši 80 000 korun.